Dobrý den, vítejte na Levo. Premiér Fiala se chlubil svými úspěchy. Podíváme se na ně. Pak jsou věci, o nichž premiér raději nemluví. I těm se budeme věnovat. Vyšel první velký průzkum voleb, před volbami do Evropského parlamentu. Co nám ukazuje? A na závěr se podíváme na Slovensko po prvním kole prezidentských voleb. Premiér Fiala je očividně přesvědčen, že dělá svoji práci dobře. V hodinovém rozhovoru s Čestmírem Strakatým nám vše řádně vyložil. No, rozhovoru. Ono šlo spíše o monolog, který byl přerušován občas devotními dotazy moderátora. Já myslím, že to museli udělat už z toho důvodu, že poslouchat hodinu premiéra Fialu by nevydržel asi ani ten nejkovanější ODSák. Takže bylo čas od času potřeba to přerušit a nějakým způsobem zpestřit. Fiala začal svým velkým strategickým cílem, smyslem patrně svého působení v politice. Pusťme si první ukázku. Jste si jistý? Ano, a bude to dobře pro tuto zemi, protože jiná alternativa je populisté s radikálními nacionalisty a to by žádná dobrá zpráva pro Českou republiku nebyla. A my nevedeme boj jenom o to, jestli budou trošku vyšší daně nebo trošku menší. A jestli vsadíme víc na ten či onen typ energie, my vedeme boj o charakter státu a kvalitu naší demokracie. A to si musí všichni uvědomit. A Fiala vede boj o kvalitu naší demokracie. Nikdy předtím nebyla demokracie tak ohrožena, jako za jeho vlády. A nikdy předtím nebyla tak ohrožena ze strany ministrů české vlády. Mluvím o dennodenních útocích na svobodu slova, mluvím o pokusech zavést korespondenční volbu, která naprosto znevěrohodní demokratický proces. A mluvím o dalších věcech, o demonizaci politických oponentů. Už ta jeho úvodní slova. Pokud nebudeme vládnout my, budou tu vládnout populisté a extremisté. Tohle omílá jako kolovrátek už několik let. Dobrým znamením je, že mu věří čím dál tím méně lidí a ukazují to i průzkumy veřejného mínění. Co k ním premiér říká? Ty průzkumy jako opravdu důkladně, kdybych je vzal vážně, se fakt opravdu vážně nedá brát, tak i v neděli vyjde průzkum, kde má 39, dneska vyjde průzkum od jiné známé agentury, kde má 31, to není statistická chyba, to opravdu tam je trošku jiná metodika. Jasně, přesně tak a metodikou vám dokážu udělat jako politolog ten průzkum jakýkoliv. Řekl bych, že v téhle odpovědi dosáhl Fiala svého intelektuálního vrcholu, protože ano, má pravdu. Šikovný politolog a nebo šikovný sociolog dokáže na průzkumu ukázat téměř cokoliv. A proto je potřeba si uvědomit, kdo nám ty průzkumy předkládá. Je potřeba si uvědomit, za jakým účelem nám je předkládají. Málo která z těch velkých mediálních agentur, z těch agentur, která dělá průzkumy veřejného mínění, je neutrální. A těžko byste našli nějakou agenturu, která je na straně té opozice, o níž Fiala říká, že jsou to populisté a extrémisté. To znamená ano, když tady vidíte nějaký průzkum veřejného mínění, můžete počítat s tím, že, jak nám řekl profesor politologie Fiala, tento průzkum je ovlivněný, ale je ovlivněný ve prospěch politického proudu, který Fiala představuje. Nicméně Fiala během rozhovoru i několikrát překvapil. Bohužel překvapil svojí nehorázností. Já z těch nehorázností bylo několik. Já jsem vybral dvě. Jedna se týká jeho názoru na reformu školství a vzdělávání. Poprosím o ukázku. Ví, že se nemohou chodit do školy, kde se jim prostě sdělují jenom fakta a informace, protože ty fakta a informace mají v mobilu rychle, než jim to paní učitelka řekne, ale že se mají učit třeba s těmi informacemi pracovat, kritického myšlení, dialogu, tomu, co potřebují. Takže netřeba se učit fakta a informace, ty si najdete na mobilu, je potřeba dialogu a kritického myšlení. Kde bere tu nestoudnost? Slyšel ten pán někdy o učitelce Bednářové, která vedla se studenty dialog. V dialogu se jim pokusila vysvětlovat,
že názor na Ukrajinu, kterým předkládají veřejnoprávní média, nemusí být jediný správný. Nejenom, že dostala okamžitý vyhazov. Nejenom, že nenajde zaměstnání ve školství nikde v České republice. Ale dokonce čelila trestnímu stíhání. Takhle si představuje Fiala dialog? No a k těm faktům. Je to taková módní mantra. Studenti se nemají učit fakta, fakta si najdou na mobilu, mají hlavně diskutovat, mají hledat souvislosti. Mě překvapuje, že tohle může říct někdo, kdo kdysi byl součástí vzdělávacího procesu. Každý, kdo učí na základní škole, na střední škole, na vysoké škole, ví, že pokud neznáte základní fakta, tak nemáte mezi čím hledat souvislosti. Pokud nevíte, kdy vzniklo Československo, kdo byl první prezident, kdo byli Habsburkové, kdo byl Palacký, kde leží Guatemala, tak prostě o určitých otázkách se nemůžete bavit. Neproniknete k ním. Je prostě potřeba znát základní fakta. A je potřeba mít i určitou nalejvárnu. Protože na tom se pak dá stavět. Děsí mě ty různé módní pedagogické reformy, které se snaží ten bez tak už stenčený obsah faktů ve výuce dále měnit. Které útočí na výuku dějepisu. Které útočí na to, aby naše děti dostávaly základní přehled, základ, faktický základ, na němž pak mohou budovat, o němž se pak můžou hádat, o němž mohou vést kritický dialog. Nicméně, co dělají tito lidé, Fiala a spol? Nejdřív rozbíjí fakta a pak zakážou kritický dialog. Bohužel si žáků si toho nikdo nevšimne, protože oni nebudou znát fakta. Když jim někdo řekne, že to je jako za komunismu, oni už si pod tím nic nepředstaví, protože nebudou vědět, jaký to tu bylo za komunismu. A nebo budou mít představu, kterou jim zprostředkuje Člověk v tísni nebo nějaká jiná nevládka, jež je dneska školství plné. Ale nezůstává u vzdělávání. Premiér Fiala se také pustil do otázky mest. Poprosím o ukázku. A poroste ekonomika. Máme recesi za sebou. A to lidé uvidí a začnou to pociťovat, jak se říká, to nemám rád, ale říká se to mediálně na svých peněženkách, ve svých peněženkách. To znamená, premiér Fiala slibuje, že porostou mzdy. No tak on samozřejmě statisticky má pravdu, ale upřímně řečeno překvapuje mě, že se do tohoto tématu vůbec pouští. Poprosím o další snímek, který se týká mest. Česká sněmovna konstatuje, že plného zajištění bezpečnosti České republiky a jejich občanů je možné dosáhnout pouze celospolečenským přístupem a za všestranného zvyšování odolnosti a že za odolnost demokracie, stabilitu společnosti a soudržnost lidí nesou zásadní díl odpovědnosti veřejně činné osobnosti. Proto vyzývá politické i nepolitické aktéry, aby svými vyjádřeními a činností nepodporovali válečnou propagandu ruského teroristického režimu a jeho propagátorů, která směřuje narušení bezpečnosti a obrany schopnosti České republiky. Omlouvám se za jiný snímek, tento snímek se ještě týkal předchozího. Týká se to toho, že když nám premiér Fiala vypráví o kritickém dialogu a o nutnosti debatovat a si hledat pravdu ve veřejném prostoru, tak by si uměl uvědomit, co jeho strany minulý týden schválili v poslanecké sněmovně. Tohle byla rezoluce parlamentu. Rezoluce parlamentu, která v tom citovaném paragrafu ukazuje, že je potřeba čelit jakýmkoliv pokusům oslabovat soudržnost České republiky nějakými informacemi, které se nehodí Fialově vládě. To říká tenhle paragraf. To znamená, ano, svoboda projevu, ale pouze v určitých mezích. Asi tak, jako když v roce 80 jste mohli jít na jakoukoliv demonstraci, ale musela se konat 1. května a museli jste být v oficiálním průvodu. Tuhle svobodu jsme tady už měli. A pokud Fiala brání tuhle kvalitu demokracie, musíme jasně říct, že tuhle tu demokracii nechceme. My máme představu o jiné demokracii. O demokracii pro všechny. A nyní se vrátíme k těm mzdám. Poprosím o snímek, který dokumentuje o tom, jak jsme na tom s reálnými mzdami.
Mzdy v Česku klesají již 9 čtvrtletí v řadě. Naposledy totiž rostly ve třetím čtvrtletí roku 2021. Tak dlouhé období poklesu reálných mezd Česko v tomto tisíciletí nepamatuje. V období od roku 2000 dosud reálné mzdy nejdéle soustavně klesaly po 4 čtvrtletí v řadě, a to na přelomu let 2012 a 2013, kdy se Česko potýkalo s recesí, související ještě s evropskou dluhovou krizí. Tedy, abychom si v tom udělali pořádek. Vypadá to, že by letos mohly růst reálné mzdy. Nicméně oni už víc než 2 roky nerostou. Naposled rostly ve třetím čtvrtletí v roce 2021. Ve čtvrtém čtvrtletí a klesají od čtvrtého čtvrtletí 2021. Shodou okolností klesají od chvíle nástupu Fialovy vlády. V okamžiku, kdy nastupuje Fialova vláda, končí růst reálných mezd, začíná pokles reálných mezd. A to trvá 9 čtvrtletí. Nikdy za poslední 10 let jsme takové období neměli. Takže samozřejmě, když máte za sebou 2 roky poklesu, tak je téměř ekonomický zákon, že v určité chvíli se to zastaví a začne to růst. Abychom byli spravedliví, ono to nemusí být všechno chyba Fialovy vlády. Samozřejmě. Ekonomická realita je složitější, souvisí s tím, co se děje v Evropě, a souvisí také s tím, co se v Česku dělo v předchozích 10 letech. To znamená, neumětelství Fialovy vlády je něco, co se na té věci podílí, ale samozřejmě to není jediným vysvětlením. Ale přesto je ta česká situace svým způsobem výjimečná. Tu výjimečnost si ukážeme na dalším snímku. Poprosím o záznam. Evropské odborové konfederace reálné mzdy evropských zaměstnanců stále klesají, přestože korporace dosahují zisků vyšších než inflace. V celé Evropské unii se letos hodnota mezd po zohlednění inflace snížila. Naproti tomu zisky podniků se reálně zvýšily téměř o 2%. Reálné mzdy klesají, zatímco reálné zisky rostou v 9 členských státech, včetně Německa, Francie a Itálie. V dalších 10 členských státech je růst reálných zisků vyšší než růst reálných mezd. Největší nárůst reálných zisků byl zaznamenán na Slovensku plus 8% a v Rumunsku plus 7%, kde je růst reálných mezd záporný. K největšímu poklesu reálných mezd došlo v Česku o 5% a Itálii o 2%, kde zisky v reálném vyjádření vzrostly. Tedy pokles reálných mezd je fenomén, který postihl více evropských zemí, a v některých evropských zemích je pokles reálných mezd doprovázen růstem reálných zisků. Jak tomu rozumět? No, máme v ekonomii 2 typy odměn. Odměnu za práci, odměnu za kapitál. Odměna za práci v České republice klesá, odměna za kapitál roste. Vypovídá to něco o rozložení sil, politicko-ekonomickém rozložení sil v České republice. Co je zajímavé, je, že v České republice je ten rozdíl mezi poklesem reálných mezd a nárůstem reálných zisků největší. Žádná jiná země z těch 9, které jsme měli v tabulce, neměla tak velké rozpětí. Česká republika je v tomto ohledu na tom nejhůře. Samozřejmě, do určité míry to souvisí se současnou vládou, ale bylo by nefér tohle jim klást za vinu. Oni přispěli k něčemu, na co tu bylo zaděláno předchozími vládami. My mluvíme zde o důsledcích ekonomického modelu České republiky. To, že jsme se usadili na periferii západní ekonomiky, to, že jsme se stali dodavateli dodavatelů, a tím pádem, i když naše ekonomika roste, náš hrubý národní produkt může růst, může mít dokonce i zdravá čísla růstu, tak se to nebude projevovat v růstu mezd. Nebude se to každopádně projevovat v tom, co jsme všichni očekávali před 30 lety, před 20 lety, v tom, že by životní úroveň Čechů doháněla životní úroveň těch našich nejbohatších sousedů, Slovenska a Rakouska. Protože ten násobek rozdílu v životní úrovni mezi námi a tou bohatou Evropou se nemění. Zůstává stejný. A pokud nezměníme náš ekonomický model, tak i stejný zůstane. Bylo by toho víc, co by se dalo asi vybrat z Fialova vystoupení, ale
tím už se nebudeme zabývat. Podívejme se spíš na otázky, které tam nepadly, které by určitě investigativní novinář mohl položit, ale novinář, kterého jsme viděli, s tím premiéra Fialu neobtěžoval. Jedna z těch nejaktuálnějších se týká kampeličky, v níž měl tehdy ještě předseda ODS Fiala 5 let uložen asi milionový vklad. Poprosím o snímek. ANO nechá svolat další mimořádnou schůzi k podnikatelské družstevní záložně, v níž měl v minulosti podíl premiér Petr Fiala. V dnešních otázkách Václava Moravce České televize to dnes řekl místopředseda hnutí a dolní komory Karel Havlíček. Podle místopředsedy ODS a ministra dopravy Martina Kupky premiér Fiala už jasně sdělil, jak to s kontakty s kampeličkou bylo a není k tomu potřeba nic dalšího. No, na rozdíl od toho, co říká ministr Kupka, tak si myslím, že je k tomu co dalšího. Já bych vám doporučil práci investigativního žurnalisty Jaroslava Kmenty v magazínu Reportér, kde rozkrývá, co všechno se dělo kolem podnikatelské družstevní záložny. Víte, já když jsem v lednu poprvé slyšel o tom, že premiér Fiala opomněl oznámit vklad v podnikatelské družstevní záložně a že šlo o nějaký milion nebo částku, která u člověka jeho příjmu není astronomická, tak jsem si říkal, no, tak to asi není žádná zpráva, tak měl někde nějaký vklad, možná na to zapomněl. A přiznám se, že jsem si vůbec neuvědomoval, co je to podnikatelská družstevní záložna. Je to velmi podivné společenství. Je to jedna z nejmenších kampeliček, které máme, snad druhá nejmenší. Když se podíváte na její bilanční sumu, kterou měla koncem roku, tak je to nějakých 200 milionů, což je pro finanční instituci naprosto směšná částka. Má nějakých 150-200 podílníků, to znamená velmi malé společenství. Nicméně to společenství, v němž se vyskytuje dost velmi problematických osobností. Co je spojuje, řadu z nich, neříkám všechny, ale řadu z nich, je příslušnost k ODS, anebo řekněme k takovému širšímu zázemí ODS. ODS, řekněme členové ODS, představitelé ODS a na ně navázaní podnikatelé, lobbysté, obchodníci s politickým vlivem. Já už jsem tady minule mluvil o panu Růžičkovi, což je poradce premiéra Fialy. Předtím byl poradcem ministra vnitra Chovance za sociální demokracii. To zná člověk, který umí proplouvat mezi těmi politickými stranami bez problémů. Zvláštní roli tam hraje šedá eminence této kampeličky, jistý pan Bachbuch, kolem něhož se všechno točí a který byl zapojen do různých velmi pochybných obchodů. Nezapomeňme, že tato kampelička byla vyšetřována koncem minulého roku, protože se podílela na financování zbraní pro Ukrajinu, kdy Ukrajinci za zbraně zaplatili přes tuto kampeličku a zbraně jim nedošly. Nějakých 15 milionů dolarů prostě nějakým způsobem zmizelo a do toho obchodu byl zapojen i pan Bachbuch. Takže to, jak to nakonec, kde zmizeli, proč zmizeli, to je otázka nějakého vyšetřování. Nová zpráva je, že tato kampelička nejspíš bude odebrána licence, protože ji dnes vyšetřuje Česká národní banka a zahájila řízení, které směřuje k odebrání licence. Ale co je nové a co se objevuje v těch zprávách, které dal dohromady investigativní novinář Kmenta, je role jistého profesora Netuky, o němž se dosud nemluvilo, to není pan Růžička, není to pan Bachbuch, je to poradce premiéra pro otázky zdravotnictví, je to bez pochyby velmi kvalitní kardiochirurg z IKEMu, což je jedno z těch prestižních, z nejprestižnějších patrně medicínských pracovišť, které máme v České republice, Institut klinické a experimentální medicíny, obrovské pracoviště, má nějakých 200 kolem 2000 pracovníků. A najednou vidíme, že kolem té kampelišky a kolem IKEMu se propojují nejrůznější podivné kauzy. První kauza se týkala spor o vedení v IKEMu, kdy v loňském roce musel odstoupit ředitel tohoto prestižního pracoviště, protože média upozornila na to, že se ve volném čase věnuje lichvě.
Ukazuje se, že tahle akce byla mediálně dobře připravena lidmi z okolí profesora Netuky. A nyní se nám celý ten spor jeví ve světle, který je trochu jiný, než se jevil třeba před půl rokem. Ukazuje se, že proti sobě stály dvě medicínské kapacity. Profesor Stiborek, o němž se tedy ukázalo, že je lichvář. A profesor Netuka, o němž se ukazuje, že je špičkovým lobbystou. Poprosil bych o ukázku. Poradce pro zdravotnictví Ivan Netuka dlouhou dobu tajil, že měl, podobně jako předseda vlády Petr Fiala, účet v kontroverzní kampeličce PDZ. Na rozdíl od Fialy si tam ale Netuka poslal asi 20krát vyšší částku. Jeho peníze se přelévaly zejména do okolí Kamila Bachbouha, podnikatele, který figuroval v případu zmizení peněz na nákup munice pro Ukrajinu. Co všechno se v kampeličce odehrávalo a čím může být Ivan Netuka pro premiéra tak důležitý, že nad ním drží ochranou ruku? Role profesora Netuky je skutku zajímavá. Víte, v tom světě, v němž se pohybuje, to je svět, který je pro běžného konzumenta zpráv neviditelný. On nemá žádnou oficiální funkci. Ale on je, patří mezi ty lidi, jimž se říká obchodníci s vlivem. On dokáže zařizovat věci. To znamená, jsou to lidé, o nich se říká, že někoho umí. Dnes patří k lidem, kteří umí Fialu. To znamená, když je něco potřeba zařídit kolem Fialy, tak je možno se na něj obrátit. A on dokáže ty věci zařizovat. Co je zajímavé u tohoto člověka, že on podobně umí řadu jiných lidí. Například Martina Nejedlého, blízkého poradce bývalého prezidenta Zemana. Zrovna tak umí Milana Chovance, sociálně demokratického ministra vnitra. Zrovna tak umí Zdeňka Blahuta, který byl náměstkem české rozvědky a de facto člověkem, který řadu let českou rozvědku řídil. Všichni tito lidé se nějakým způsobem pohybují kolem profesora Netuky. On je má v mobilu a dokáže s nimi komunikovat. Z té investigativní zprávy vyplývá, že patřil k těm, kteří po těch posledních parlamentních volbách dávali dohromady jednání mezi Martinem Nejedlým z Hradu a vysokými představiteli ODS, především tedy Pavlem Blažkem. Jednání z nich zešla Fialova vláda. No, protože Netuka se všemi měl ty nejlepší vztahy. Další věc, která trochu byla součástí toho sporu o IKEM, je jeho údajná blízkost, která se patrně bude vyšetřovat, k různým lichtenštejnským offshoreovým firmám. Lichtenštejnské offshoreové firmy, tedy firmy registrované v Lichtenštejnsku a které byly významnými dodavateli zdravotního materiálu do IKEMu. Co to znamená? V Lichtenštejnsku není žádná výroba zdravotních potřeb. Když je tam registrovaná nějaká firma, tak to znamená, že většinou ti, kteří tu firmu ovládají, nechtějí, aby se o nich vědělo, že tuto firmu ovládají. Skrývají se. A teď si představte, že nějaká taková lichtenštejnská firma dodává zdravotní materiál v hodnotě několika miliard korun do IKEMu. Tedy do zařízení veřejného zdravotnictví, financovaného z veřejných prostředků. A do dalších zařízení. A že lidé z IKEMu, někteří lidé z IKEMu, mají vztah k této firmě. Co nám to říká? To nechám na vaší úvaze. Ale je zajímavé, že vlastně tento typ lidí se stahoval kolem té kampeličky a někteří z nich se dnes objevují ve vysokých vládních pozicích jako poradci premiérů. Poprosím ještě o další ukázku. Vkládal premiéru Fialovi otázky týkající se vazeb, jež se vyjevily ve chvíli, kdy se FAU a další orgány začaly o podnikatelskou družstevní záložnu více zajímat, uvědomil jsem si, jak silně provázané jsou vztahové nitky záložny a úřadu vlády. Bylo to až úsměvné. Pokládal jsem dotazy Petru Fialovi, bývalému družstevníkovi záložny.
Otázky se týkaly Kamila Bachbouha, neformálního šéfa záložny. Středem zájmu mých otázek byl Fialův poradce Ivan Netuka, do ledna 2024 člen podnikatelské družstevní záložny. A premiérovi radil s tím, jak mi odpovědět, jeho poradce pro komunikaci Miloš Růžička, dlouholetý člen záložny s pořadovým číslem 92. Podnikatelská družstevní záložna je výrazně zastoupená na úřadě vlády mezi premiérovými poradci. Ať už si svoji licenci podrží nebo ji ztratí, to záleží na České národní bance, tak tito lidé nejspíše na úřadu vlády zůstanou, protože premiér je potřebuje. On tyto lidi potřebuje. A možná, že ho i určitým způsobem mají v hrsti. To nevíme. O tom můžeme jen spekulovat. Nicméně chtěl bych i v širším kontextu trochu upozornit na to, co se děje v našem zdravotnictví. Uvědomme si, že i podle zpráv OSN, a platí to v každé zemi, nejenom v České republice, patří zdravotnictví k sektorům, které jsou nejvíce ohroženy korupcí. Točí se zde neskutečné prostředky, ty věci jsou často velmi neprůhledné a těch lidí, kteří se mají chuť rozkrývat vztahy ve zdravotnictví, je velmi, velmi málo. No a pak tady vzniká taková zvláštní kasta lobbystů v bílých pláštích, což mohou být i velmi talentovaní zdravotníci. Mohou to být špičkoví doktoři. Ale oni bohužel opouštějí ty operační stoly, opouštění ordinace a věnují se něčemu mnohem zajímavějšímu a výnosnějšímu. Tedy aspoň to, co oni považují za výnosnější a zajímavější. Považuji tenhle ten trend za velmi nebezpečný. A Fialova vláda, tak jako u jiných nebezpečných trendů, dává i této tendenci zase nějakou novou kvalitu. Opět to posiluje. No asi si s tím spojuje ten svůj boj za kvalitu demokracie. Přejdeme dál. Jedna z mála pravdivých a odborně podložených věd premiéra Fialy se týkala průzkumu veřejného mínění. Takže ano, k průzkumům veřejného mínění je potřeba přistupovat s určitou skepsí. Musíme vycházet z toho, že ti, kteří ty průzkumy dělají, většinou straní těm stranám, které představuje dnešní pětikoalice. A když je čteme s těmito výhradami, tak se můžeme někdy dobrat poměrně zajímavých informací. Před několika dny byl publikován první velký výzkum veřejného mínění volebních preferencí před volbami do Evropského parlamentu. Poprosil bych o reportáž. Sozby aktuálně evropské volby v Česku vyhrálo hnutí ANO se zhruba 26%. V těsném závěsu s 22% by se umístila koalice Spolu. Ve srovnání s volbami do poslanecké sněmovny by ale získala výrazně méně hlasů. Naopak by si polepšili Starostové. Ti v předvolebním průzkumu získali zhruba 13,5% hlasů. Na čtvrtém místě by skončili Piráti ze zhruba 11%. Za nimi potom koalice SPD a Trikolora. Probojovala by se i koalice Stačilo, kterou vede předsedkyně KSČM. Na hranici vstupu do europarlamentu je i přísaha s necelými 5%. 5% je právě minimum pro zisk mandátu. Volby se konají zhruba už za 2 měsíce, a to konkrétně 7. a 8. června. Tak, podívejme se blíže na ta čísla. Na snímku je máme ještě jednou. Musím říct, že mě trochu překvapuje ten úspěch STANu, úspěch Starostů. Když si uvědomíme, co předvádí na domácí scéně, když si uvědomíme, jakým způsobem jsou namočeni do nejrůznějších nevyšetřených afér, které nebudou vyšetřeny, dokud ministrem vnitra bude Vít Rakušan a ministrem spravedlnosti Pavel Blažek, tak těch 22%, tak těch 13,4% je velmi, velmi slušný výsledek. Možná zde hraje nějakou roli efekt Nerudová, patrně jsou ještě voliči, kteří si myslí, že s ní mohou spojovat nějaké naděje. To, že dvojka je poslanec Farský, který po volbách do národního parlamentu radši odjel do Ameriky, dnes se prezentuje do Evropského parlamentu, možná, že by nad tím měli trochu přemýšlet.
Piráti standardně tak na těch 11% opět. Říkám si, zda ti piráčtí voliči, kteří věřili jejich poselství o nějaké svobodě, o určité nekonformitě, jestli sledují, co dělají lidé jako Lipavský na ministerstvu zahraničí, kdy se stává hlavním hlasatelem té nejodpornější konformity, nebo co dělá ministr, jak se jmenuje? Bartoš. Na ministerstvu pro místní rozvoj. Já nevím, jestli o něm někdo někdy slyšel od chvíli, kdy na to ministerstvo nastoupil. Ale dobře, Pirátům se daří. Nicméně za dobrou zprávu považuji, že i ty strany, které premiér označuje jako populisty a extremisty, tak mají celkem slušné výsledky. Ano, tradičně se pohybuje ve vysokých číslech. U toho ano, je potřeba se zamyslet, ale co ti lidé v tom Evropském parlamentu nakonec budou dělat? Oni, jestli nadále budou součástí té frakce Renew, kterou vede Emmanuel Macron, kam ze Slovenska patří například Progresivné Slovensko, Michala Šimečky, to je frakce, která je nejfederalističtější. A budou teda ti poslanci, ano, kteří budou v Evropském parlamentu zastávat tyto stanoviska, nebo budou každý den s tou frakcí bojovat, anebo přestoupí do jiné frakce, což by asi bylo nejčestnější. No a pak jsou tady dvě dobré zprávy z druhé strany. SPD s Trikolorou jsou na dobrých číslech a koalice stačilo. Koalice stačilo, je nad 5% hranicí, takže tyto dvě strany, zprava SPD s Trikolorou, zleva stačilo, je to dobrá zpráva. A o to lepší, že vy nemůžete čekat, že od těch, co dělají tyto průzkumy, že by těmto stranám jakkoliv stranili. Jo? To může být u těch Pirátů, může to být u těch Starostů, tam se ten způsob, ta metodologie, způsob, jakým kladete otázky, může projevit, že jim to nějaké to procentíčko navíc přihodí. Stačilo u SPD těžko. Takže pokud jim tento průzkum ukazuje to, co má, tak můžete čekat, že má ještě o něco víc. Tedy dobrá zpráva. Podívejme se na Slovensko. Slováci o víkendu zahájili volbu prezidenta republiky. Prezidentka Čaputová už svůj mandát neobhajovala. I když mohla. Má za sebou pětileté období, mohla obhajovat ještě jednou, nicméně ukázalo se, že byla prezidentkou na jedno použití. Byla určitým nepopsaným listem, kterého progresivci vytáhli odnikud a snažili se do ní promítnout všechny nejrůznější liberálně progresivistické ctnosti. No a během těch několika let ve funkci ona kolem sebe nashromáždila tolik nenávisti, že dneska už má problém vyjít na ulici kdekoliv kromě Bratislavy. V Bratislavě samozřejmě Bratislavská kavárna ji bude nadále oslavovat, zbytek Slovenska ji upřímně nesnáší. Takže bylo potřeba prostě najít někoho jiného. A to jsme vlastně viděli, ten souboj mezi vlastně novým kandidátem té, řekněme, evropské ideologie na Slovensku a kandidátem, kterého podporuje Smer, Hlas, tak výsledky jsme viděli o víkendu. Poprosím o snímek. Slovenském prezidentovi se rozhodne 6. dubna mezi exministrem zahraničí Ivanem Korčokem a předsedou parlamentu Petrem Pellegrinim. Sobotní první kolo vyhrál Korčok se ziskem 42,5% hlasů před Pellegrinim, kterému dalo hlas 37% voličů. Účast v prvním kole dosáhla téměř 52%. Víte, mě docela překvapuje, že dokonce 52% Slováků šlo k volbám, protože skutečně ten výběr, který se nabízel, moc inspirativní nebyl. Stály proti sobě dva liberálové, Korčok a Pellegrini. Klidně by mohli sedět spolu v jedné vládě. Jejich názory jsou více méně zaměnitelné. Velký rozdíl mezi nimi opravdu není. U toho Korčoka je zajímavé, Korčok, který vyhrál ty volby o 5% před Petrem Pellegrinim, tam je zajímavé to, že vlastně on se hlásí k takovým tvrdým hodnotovým pozicím, to znamená ten, který jako představuje nějaké ty velké demokratické hodnoty. Přitom je to člověk, který sloužil na Slovensku úplně každému režimu a sloužil mu ve výrazných veřejných funkcích. Sloužil Mečiarovi, sloužil Dzurindovi, sloužil Ficovi, sloužil Matovičovi.
pokud přijdou Američané, bude sloužit Američanům, pokud přijdou Rusové, bude sloužit Rusům. To znamená, je to člověk, který je velmi flexibilní, což řekl bych u diplomata, není úplně špatná vlastnost. Ale u někoho, kdo má vést zemi a kdo má dělat důležitá politická rozhodnutí, je to napováženou. Tohodle rysu si všiml například Edo Chmelár, politolog a toho času poradce premiéra Fica. Poprosím o snímek. Historik, politický a mediální analytik, vysokoškolský učitel, publicista a občanský aktivista Eduard Chmelár se rozepsal před druhým kolem slovenských prezidentských voleb, ve kterém se ohlasy voličů utkají vládní kandidát Peter Pellegrini, stávající předseda slovenského parlamentu a někdejší ministr zahraničí v liberální vládě Igora Matoviče Ivan Korčok. A teď se dostáváme k pointě. Zástupcem slovenské mise při NATO, který v roce 1999 osobně vyřizoval souhlasné stanovisko Slovenska k přeletu amerických bombardérů přes naše území, nebyl nikdo jiný než Ivan Korčok. Ten Ivan Korčok, který se vyjadřoval o balkánské řeznici Madeleine Albrightové s tou nejvyšší úctou. Ten Ivan Korčok, který už jako státní tajemník resortu diplomacie ve druhé Dzurindově vládě v roce 2003 připravil stanovisko, které podpořilo nezákonnou americkou invazi do Iráku bez mandátu Rady bezpečnosti OSN. Ten Ivan Korčok, který podporoval a hájil všechny válečné zločiny Spojených států. Prosím, vzpomeňte si na to, když se vás bude snažit následující dva týdny Ivan Korčok obalamutit, že je za mír. Nikdy pro mír nepracoval. Vždy stál na straně války a také nyní podporuje její prodlužování. Edo Chmelár se dotkl podle mě docela důležité otázky. Evropa ještě nikdy nebyla tak blízko, nikdy nebyla v posledních 50 letech tak blízko válce, jako je dnes. To znamená, otázka války míru, otázka boje za mír je důležitější než ostatní otázky. A z tohohle hlediska skutečně Ivan Korčok budí menší důvěru než Petr Pellegrini. Neznamená to, že volba Petra Pellegriniho bude nějakou zárukou. Ale pokud bude zvolen Ivan Korčok, tak záruka je, že to dopadne špatně. Když bude zvolen Petr Pellegrini, nevíme. Může zradit. Podobně jako zradil před několika lety Roberta Fica, ale aspoň máme nějakou nejistotu. U Ivana Korčoka Slováci budou vědět od prvního dne, na čem jsou. Takže já celkem chápu, že ta volba je těžká, ale jak už to prostě v demokratické politice bývá, často volíme menší zlo. Bohužel je to tak. Takže přeju slovanským bratrům šťastnou ruku, až za nějakých 12 dní budou ve druhém kole si budou vybírat svého příštího prezidenta. Protože co se děje na Slovensku, je důležité i pro nás a dotýká se nás to. Přeju hodně štěstí. A loučím se s vámi, loučím se s první částí našeho pořadu a přistupujeme do druhé části, kde se těším na vaše dotazy. První dotaz už máme na monitoru, nebo nemáme ještě. Jak hodnotíte reakci na výročí bombardování Srbska? Děkuji. Já přesně teďko nevím tedy čí reakci, jestli to byla reakce Ivana Korčoka, nebo jestli to byla reakce někoho jiného. Myslím si, že Ivan Korčok vlastně říká, že si za tím rozhodnutím stojí, že to bylo správné rozhodnutí. Já z tohohle hlediska považuji za mnohem vyzrálejší postoj premiéra, tehdejšího premiéra Zemana, který stál v čele České republiky, kdy Česká republika vstoupila do NATO a dala souhlas k bombardování Jugoslávie a s odstupem let se Jugoslávii za tohle rozhodnutí omluvil. Ono, ta situace tehdy v tom roce 99 nebyla jednoduchá. Američané dali najevo, že ať už teda se rozhodneme jakkoliv, tak ta letadla přes naše území poletí. Takže spíš to bylo tak, že buď poletí s naším souhlasem, nebo poletí a vlastně poruší naši suverenitu. Takže takhle asi vypadaly naše první týdny v NATO, jak před nedávnem připomněl tehdejší ministr zahraničí Jan Kavan. No, to je asi k té demokratičnosti rozhodování. To znamená, ta letadla poletí a buď s tím budete souhlasit a bude to všechno v pořádku, nebo s tím nebudete souhlasit
A pak můžete si říkat, že s tím nesouhlasíte a musíte to svým vlastním lidem vysvětlit. Takže asi takhle se rozhodovalo. Bylo to velmi chybné, bylo to samozřejmě chybné rozhodnutí a lidé jako Madeleine Albrightová se myslím, že jsou zodpovědní za mnoho tragédií, které na toto rozhodnutí, na toto fatální rozhodnutí pak navazovaly. Poprosím o další dotaz. Tak, co si myslíte o odvozu korunovačního kříže do Německa? Myslíte, že jde o originál? Je v tom nějaký symbol? Už patříme Německu, nevěřím na náhodu. Ptá se paní Monika. Podívejte, mě to dost znepokojuje, to, co se stalo. Taky si nemyslím, že to je úplná náhoda, protože jsou tu tři věci, které považuji za z hlediska normálních běžných styků s Německem za podivné, znepokojující. Jednak bych chtěl říct, že si myslím, že je dobře, že máme s Německem kvalitní vztah. To je určitě dobře. Ale co není dobře je, když se v tomto kvalitním vztahu začneme chovat způsobem, který je téměř vazalský. A to, co doprovázelo prezidentovu návštěvu v Německu, já za vazalské považuji. Je tam několik momentů. Za prvé to, že prezident se vypravil do těch Drážďan. Já si myslím, že úplně, že není od věci, aby se prezident republiky setkal se saským premiérem. Určitě to není špatné, ale taková návštěva se má odehrávat buď v Praze nebo v Berlíně, na okraj návštěvy, prezidentské návštěvy, na okraj setkání s německým prezidentem. To je první věc. To, že se vypravuje jenom do Drážďan, je samo o sobě, řekněme, na hraně. Další věc, která je na hraně, nebo možná už trochu za ní, je načasování té návštěvy, že to byl 15. březen, to znamená výročí okupace. A dokonce kulaté výročí, nebo polokulaté výročí té okupace. To je zvláštní. Proč zrovna v tento den? Proč zrovna v den, který patří k nejtemnějším dnům naší novodobé státnosti? No a pak je tu třetí aspekt, a to je ten kříž. To není běžná umělecká památka. Já si myslím, že je dobře, když si státy půjčují umělecké památky, obrazy, sochy na výstavy a ukazují tím ty hlubší kulturní souvislosti. Tím, jak prostě Češi participují na evropském umění, na evropské tvorbě, jak jsme tu měli Němce, Italy, jak zase naši umělci působili jinde. To je v pořádku, když se prostě mění, vypůjčují umělecké artefakty. Nicméně ten kříž to není nějaký obyčejný umělecký artefakt. To je dílo zásadního duchovního významu. To je něco, co souvisí se symboly české státnosti. A já se domnívám, že tato díla nebo tyto artefakty by nikdy neměly opouštět Českou republiku. Tak jako prostě Francouzi nebudou půjčovat Monu Lízu, a ta Mona Lisa z tohohle hlediska pro francouzskou státnost nemá vůbec žádný význam. To je akorát zajímavé umělecké dílo. My bychom neměli půjčovat nikomu do zahraničí věci, které souvisí s českou státností, které jsou symboly české státnosti. To nejsou umělecká díla. To jsou díla, která souvisí, která určitým způsobem stvrzují, symbolizují existenci českého národa ve střední Evropě jako samostatného státotvorného národa po více než 1000 let. A tohle bychom neměli dělat. Takže souhra těchto tří faktorů. Náš prezident se vypraví do Drážďan, vypraví se tam 15. března a přiveze tam něco, co Českou republiku, co by Prahu nemělo nikdy opustit. To je další nehoráznost. To je něco, co by si svéprávná, moudrá hlava státu nikdy neměla dovolit. Poprosím o další dotaz. Víte, jak se Německo Rusku oficiálně vyjádřilo k uniklé nahrávce špiček Luftwaffe a co říkáte na fakt, že naše politická reprezentace neprojevila lítost nad teroristickým útokem v Moskvě, ptá se Kamila. No tak Samozřejmě ten únik, kdy vysocí němečtí důstojníci si povídají o tom, že dodávka Taurusů, to zná těch německých raket na Ukrajinu,
by umožnila zaútočit na ruskou infrastrukturu na Krymu, že by mohla zničit most přes Kerčskou úžinu. To je velmi závažná věc, protože my mluvíme o německých důstojnicích, kteří mluví o plánech útoku na Rusko. Jo? To už není jenom o obraně Ukrajiny, to je útok na civilní infrastrukturu. To myslím, že je docela závažná věc. Uvědomme si však, že to je únik ze zpravodajských služeb. A není úplně zřejmé, kdo za tím únikem stojí. Jo? Do jaké míry zatím stojí ruské zpravodajské služby, což je docela možné. A do jaké míry je to únik zevnitř, který má varovat německé veřejné mínění před tím, co jeho generálové plánují. Protože uvědomme si, že ne všichni v Německu mají stejný názor na tu ruskou politiku, jako mají třeba Zelení nebo FDP. Že v Německu je dost lidí, kteří si váží míru a kteří jsou znepokojeni tím, co dělá německá vláda. Tento únik mohl posloužit konec konců i něčemu dobrému, že mohl zburcovat tu část veřejnosti, která váhala, aby jim řekl, podívejte se, kam až nás ty generálové přivedli. Oni mluví o útoku na Rusko. Útok na Rusko určitě vyprovokuje nějaký protiútok. Pak je tu ještě druhá otázka. Samozřejmě ta reakce na útok, na teroristický útok v Moskvě, myslím si, že to prostě svědčí o určité otupělosti, nedostatečné vyzrálosti, protože i když tato vláda se dušuje, že s Ruskem nechce žádné vztahy, že je to nepřítel, tak přece jenom ti lidé, kteří byli zabiti, to nebyli nějací prominenti režimu, to nebyli lidi, kteří by roztáčeli kola války na Ukrajině. To nebyl cílený útok na nějaké vojenské zpravodajské špičky. To byly prostě normální, běžní Moskvané, kteří šli na koncert a našli tam smrt. A když se toto stane kdekoliv na světě, tak je na místě určitá základní lidská empatie, soucit, vyjádřit, že takové věci by se neměly dít. Myslím si, že i ti Američané, jo, kteří rozhodně nejsou nevinni v tom, co se děje na Ukrajině a jinde na světě, tak ukázali určitý nějaký základní státnický reflex. Prostě řekli, že to je něco strašného, že takové věci se nemají dít. Mně ta slova trochu chyběla ze strany českých představitelů. Právě proto, že šlo o nevinný lidi. Jo? Že šlo o nevinný lidi, že to nebylo něco, co by... A zdá se, že ta verze, s kterou my pracujeme, s kterou teda pracuje naše oficiální verze, je, že to spáchali prostě islamští teroristé. Říkám, nejsem si jist, jak to skutečně bylo, to se hned tak nedozvíme, ale je to prostě verze, s kterou pracujeme, tak ji teď berme, že to taková je, že taková verze je. No a v tom případě samozřejmě my si musíme uvědomit, že i Češi jsou na ráně. My můžeme být další na řadě. A to z jednoho prostého důvodu. Uvědomme si, jakým způsobem se naši představitelé vyjadřují k tomu masakru v Gaze. Jak se vyjadřují k Izraeli. A teď si představte, že někdo z těch teroristů, nějaká ta skupina si řekne, no za tohle musíme ty Čechy potrestat. A spáchá tady nějaký atentát. No a ostatní tomu budou tleskat, budou říkat, dobře tak Čechům, mají takovou vládu, která vůbec necítí utrpení Palestinců. To je přece nemocné, to je přece zvrhlé, takováhle reakce. No a podobně reagují naše špičky k tomu, co se stalo obyčejným Rusům. Stydím se za ně. Poprosím o další. Jsou ještě jiné země mimo Rakouska, které zamítly korespondenční hlasování? Já si nejsem jist, že Rakousko zamítlo korespondenční hlasování. Myslím si, že pro hlasy ze zahraničí tam dokonce korespondenční hlasování možné je. Vím o tom, že Francie odbourala korespondenční hlasování v 70. letech kvůli volebním podvodům. Protože samozřejmě v okamžiku, kdy máte korespondenční hlasování, tak se otevírá možnost podvodům. Otevírá se taková možnost manipulace voleb, kterou jinak nemáte. Je to velmi nebezpečná věc. Tak poprosím o další. Tak Petra se ptá, myslíte, že půjdeme cestou Slovenska, padne vláda, dosadí se spasitelská do voleb, která podepíše... kde co, aby nám dál škodila. No tak, no,
Podívejte, já nevím, jestli tahle vláda padne a ani si nevím, jestli, ani si nejsem jist, že by to bylo nějak jako záhodno, jo? Že by to bylo takhle. Ti lidé, kteří jsou ve funkcích, na ně nestačí, jsou nekompetentní a škodí. O tom není žádná diskuze, to je zřejmé. Ale kdo by jmenoval tu novou vládu v okamžiku, kdyby tato padla? Kdo by jmenoval, kdo myslíte? No prezident Pavel, generál Pavel by jmenoval tu vládu, která by vládla až do voleb. Myslíte si, že by ta vláda byla podstatně lepší než to, co nám vládne teď? Já si to nemyslím. Takže jestli půjdeme touto cestou, nevím. Zatím tedy vidíme, že starostové občas okopávají kotníky ODS, no tak ODS má, co jí patří, ale že by to bylo na rozpad vládní koalice, myslím si, že vlastně každý ten skandál, který kdyby se udál Babišovi, kdyby se udál SPD, tak by vedl k obrovskému tlaku médií, k neustálým otázkám novinářů. To znamená, ať už je to dozimetr, ať už je to ta kampelička. Jo, představte si, že by prostě Babiš byl zapletený do nějaký takovýhle kampeličky. Každý den by měl novináře na úřadu vlády, Česká televize by dokola vysílala reportáže. U Fialy sem tam se něco objeví, jeden investigativní novinář něco napíše, ale jinak ticho po pěšině. Oni prostě, jak se říká, oni ta média umí. Oni vědí, jak si to zařídit. Takže myslím si, že tato vláda má samozřejmě ten privilegovaný přístup. Každá další, která bude vlastně vládnout za tohohle režimu, na tom bude podobně. Nemyslím si, že je to podstatná otázka prostě. To, co neočekáváme žádný pozitivní vývoj, ani nějaký velký negativní výkyv před parlamentními volbami. Samozřejmě hodně chucpe by bylo, kdyby tady teda padla vláda, vznikla úřednická a ta úřednická by chtěla poslat naše vojáky na Ukrajinu. Jo, to. Ale doufejme, že to nehrozí, doufejme, že k něčemu takovému nedojde. No a pak budou důležité ty parlamentní volby. Myslím si, že na tom budeme jako u těch parlamentních voleb, jako jsou na tom teď Slováci. No, nebudeme úplně volit nějaký dobro, budeme volit zase menší zlo. Protože skutečné východisko, skutečnou reformu tady nepředstavuje zatím nikdo. Mezi těmi politickými stranami. Tak, poprosím o další dotaz. Takže Renda se ptá, co říkáte na vyjádření pana Hrabina, ať jeho voliči k volbám nejdou. Děkuji. Já jsem slyšel, možná, že je to nějaké nové vyjádření pana Hrabina, já jsem slyšel jeho vyjádření, kdy říkal, že nebude voličům nic říkat, protože jeho voliči vědí, jak mají volit. Jo, takže to bylo to vyjádření, které jsem slyšel. Myslím si, že to bylo vyjádření celkem jednoznačné, rozumné, protože já si nedokážu představit, že by voliči pana Hrabina nějak masivně volili Ivana Korčoka. Řada z nich nepůjde volit, rozumím tomu. Ale myslím si, že je také na místě se zamyslet, jestli přece jenom to menší zlo nestojí za nějakou podporu. Jo, to znamená, spíš tedy, než nechat vládnout Ivana Korčoka, to dát prostě Petru Pellegrinimu, jakkoliv od něho nemohu nic očekávat. Tak poprosím o další dotaz. Jestli vyberou Korčoka, tak dopadnou jako my v ČR, co vy na to? No víte, jestli vyberou Korčoka, tak to bude jako za Čaputové. Jo? To znamená, ano, Korčok bude jako Čaputová. To znamená, bude to prezident, který tam bude na jedno použití, protože po těch 5 let už ho budou nenávidět úplně všichni, kromě té hrstky progresivistů. Jo? To znamená, on bude mít nějakých 15%, což je tak normální podíl progresivistů ve slovenské společnosti, a oni vytáhnou zase někoho jiného. Mě trochu mrzí, že se tam neobjevil nějaký silný politicky vyprofilovaný kandidát, že vlastně ta koalice současná přišla s Petrem Pellegrinim, ale je pravda, že kdyby kandidoval Robert Fico, tak by vlastně asi se s dobrou nepotázal. On to zkusil před 10 lety, dopadl špatně. Tehdy prohrál proti dalšímu podivnému, bezejmenému, anonymnímu, nepolitickému kandidátu Kiskovi, který vydržel taky 5 let a pak už musel odejít. Takže je to, svědčí to určité vyprázdněnosti politiky, která charakterizuje jak tu politiku slovenskou, tak tu politiku českou. Ano, je to tak, vládnou nám prázdní lidé. Ano, Čaputová, hrozí teďko na Slovensku Korčok, u nás generál Pavel, profesor Fiala. To je prostě, jak se říká, nula od nuly pojde. Ano, taková je realita
parlamentní demokracie ve střední Evropě v roce 2024. Poprosím o další. Marta se ptá, co říkáte na návštěvu prezidenta v BIS dnes, kde pan Koudelka řekl, že se nacházíme v nejnebezpečnější době od druhé světové války. Tak já se, dovídám z vašeho dotazu, že byl prezident na návštěvě v BIS. To, že se prezident jde podívat do bezpečnostní informační služby, považuji za celkem přirozené, normální, na rozdíl od té jeho podivné cesty do Drážďan. To na tom není nic divného. No a možná, že výjimečně budu souhlasit s generálem Koudelkou. Ano, asi se nacházíme skutečně v nejnebezpečnější situaci od druhé světové války. My jsme nikdy nebyli tak blízko skutečnému ozbrojenému konfliktu mezi Evropou a Ruskem. Takže pokud je to toto, co měl generál Koudelka na mysli, tak si myslím, že má pravdu. Ano, ta situace je velmi nebezpečná a my si musíme uvědomit, kdo za ní má odpovědnost. Protože část té odpovědnosti jistě nese Vladimír Putin. Ale já si troufnu říct, že větší část té odpovědnosti neseme my a naši spojenci. To znamená především anglosasové, USA, Velká Británie, která pomáhala tu válku rozpoutat. A v posledních měsících bohužel evropské státy jako Francie, které v té válce začínají vidět obrovskou příležitost jednak pro své kariéry, jako prezident Macron, který si myslí, že bude velký sjednotitel Evropy, že sjednotí Evropu tváří tvář ruské hrozbě. Neuvědomuje si, že ta jeho zemička nemá na to, aby mohla vzdorovat ruské síle. A samozřejmě další, kteří prostě věří, že to, že budeme provokovat válku s Ruskem a že to budeme vyhrocovat, že Evropu bude sjednocovat. To je obrovská tragédie. Obrovská tragédie, která spočívá v tom, že evropští federalisté objevili ve válce s Ruskem nový motor evropského sjednocování. Oni nám vždycky tvrdili, že základním motivem evropského sjednocování je evropský mír, francouzsko-německé smíření, pak, že je to evropská prosperita. A dneska nám začínají tvrdit, že základním motorem evropského sjednocování bude válka s Ruskem. To je strašné. A je to hlavně nebezpečné. Takže nevím, jestli generál Koudelka sdílí moji analýzu, ale v tom, že je to nejnebezpečnější situace druhé světové války, s tím souhlasím. Poprosím o další dotaz. Dobrý večer. Takže co se dělo po konci streamu na Echo s Vondrou a s vámi? Tak já myslím, ta debata, kterou jsme měli na Echo 24, které se účastnil Alexander Vondra, Štefan File a další, tak musím říct, že mě ta debata bavila, byla to debata poměrně živá a po té debatě jsme se vlastně velmi slušně rozešli. To znamená, podali jsme si ruce, s úsměvem jsme si řekli naschledanou, tedy neplivali jsme po sobě, nekopali jsme do sebe. Víte, já si myslím, že i lidé, kteří zastávají radikálně odlišné názory, by měli být schopni vést tvrdou debatu a třeba se i pohádat, aniž by přitom prostě považovali jeden druhého za něco odporného, s čím se prostě vůbec nebudou bavit, s čím se nebudou špinit. Já třeba nesouhlasím vůbec s tím, co říkali ti lidé, a nemám problémy s ním jít kdykoliv do debaty. Vlastně nemám problém s nikým jít kdykoliv do debaty. A to je něco, co podle mě chybí tady těm vládním liberálům. Oni tak kastují ten svět. Oni říkají, my jsme ti lepší a pak jsou ti horší. Ti nezdílí naše názory a ty vůbec nestojí za diskuzi a s těma se nebudeme bavit, ty je potřeba eliminovat. To je jejich představa o demokracii. Naprosto zničující, naprosto děsivé. Čím dále budou ve funkcích, tím je to nebezpečnější. Oni připravují totiž aparáty, policejní aparáty, které mají likvidovat jakékoliv odchylující se názory. Už na to najela i justice. A samozřejmě máme ve státní správě lidi, kteří sledují, kteří jsou připraveni a kteří budou časem možná i aktivněji útočit na nás, co máme jiné názory. To je chyba. Skutečný demokrat je připraven svého protivníka porazit v debatě, a ne tím, že mu pověsí na krk policajty a státní zástupce.
Tak, poprosím o poslední dotaz. Vážený pane profesore, ptá se Helena, rádi bychom vás viděli v budoucí lepší vládě, budete kandidovat, když budete požádán. Já si myslím, že není čas na tuto otázku. Já se nebráním někdy tomu, že bych se zapojil aktivněji do veřejného života, ale nemyslím si, že v současné konstelaci za současných podmínek by to mělo smysl. To, co potřebujeme, je zásadnější změna politického života. My potřebujeme radikální obrat k demokracii, protože pokud to necháme u těch institucí, které máme, pokud to necháme u tohodle zakotvení, které máme, tak ta situace bude čím dál tím horší. Ano, musíme se bouřit, musíme tomu pomáhat, ale abychom vyvolali tu skutečnou změnu režimu k lepšímu, k větší demokracii, tak to bude potřeba široké společenské vzedmutí všech lidí. Na to zatím nejsme připraveni. Vždyť se podívejte na ten průzkum. Kolik přesto všechno, co tady napáchala pětikolka, kolik lidí je ještě ochotno je volit v evropských volbách? Dokud bude tohle trvat, tak není prostor pro to, abych se mohl veřejně angažovat jinak než ve spolku Svatopluk. Ale ve spolku Svatopluk se angažuju rád a rád bych vás všechny přizval. Je tam místo pro kriticky smýšlející lidi, kteří chtějí něco udělat pro změnu. Děkuji za pozornost a těším se na setkání s vámi příští úterý na platformě ABJ. Naschledanou.